Areometru neboli hustoměru s válcovou trubkou o průměru D, který plave v kapalině hustoty ρ, je udělen malý svislý impuls. Stanovte periodu kmitů areometru, je-li známa jeho hmotnost m. Pohyb kapaliny a tření areometru o kapalinu zanedbejte. Situace našeho příkladu je rozkreslená tady na tomto obrázku. Máme tady areometr neboli hustoměr o hmotnosti m s trubkou, která má průměr d. Ten areometr se skládá samozřejmě z baňky a z nějakého závaží, takže to dává dohromady dobře definovanou hmotnost. A tenhle ten areometr plave v nějaké tekutině, tohle je hladina tekutiny a tu hladinu si označíme na téhle té ose x jako nulový bod té osy. Tak, nejprve zvažme zase rovnováhu tohoto problému. Rovnováze máme, že tu působí dvě síly. Síla tíhová, která působí směrem dolů, a pak je tu samozřejmě nějaká vztlaková síla Fv, tohle bude Fg, a ta vztlaková síla působí proti té tíhové a dohromady nám dávají nulu. Takže Fg bude klasicky minus mg. Ta síla vztlaková podle Archimédova zákona bude odpovídat tíze kapaliny tělesem vytlačené. To znamená, hustota krát V je hmotnost kapaliny, která je vytlačena, krát G je ta tíha, nebo lépe řečeno, dohromady to dává všechno tu vztlakovou sílu. A v rovnováze máme nějaký objem V0 a pro ten nám platí, nebo když dosadíme do téhle rovnice, tady dostáváme minus mg plus rho V0. G se rovná nule. Teď objem, který je ponořen, objem V, ten se skládá z toho V0, jak by to bylo v rovnováze, a plus sem přidáme nějaké delta V, které bude záviset na výchylce toho areometru. Jo, tady někde na tom areometru si můžeme případně udělat nějakou stopu a tohle bude místo, podle kterého budeme určovat výchylku toho areometru. Takže když bude vychýlen směrem nahoru o nějaké x, tak uvidíme, že ten objem bude menší. Takže spočítáme si delta, nebo určíme delta V x. To nám potom umožní z téhleté rovnice získat sílu působící na ten systém tak, aby se držel v rovnováze. Bude to síla, která bude lineárně záviset na x, to už je taky vcelku jasné, a pohyb teda tím pádem bude harmonický. Tak, ten objem při výchylce x, to bude takovýhle váleček, který bude mít tady někde výšku x. Takže to bude x krát pi r na druhou, tohle je vzorec, který já si pamatuju, takže x krát pi d na druhou lomeno 4. A teď si ještě musíme uvědomit, jak je to zase se znamínkem. Tady už mi uklouzlo nějaké znaménko. Takže když bude výchylka záporná, tak bude toho objemu více. To znamená, já se musím dát mínus pro to, aby záporná výchylka vedla na větší objem. Jo, takže tady bude také mínus. A tohle to je delta Vx. Z toho vidíme, že celková síla, která se rovná Fg plus Fv, ta se dá teď rozepsat pomocí té rovnovážné složky jako minus mg plus, teď tady musí být ρ vg, což je minus mg plus ρ v plus delta v
x v 0 plus delta vx krát g. A tady my vidíme, že je tu minus mg plus rho v 0 g, což je podle téhle rovnice 0. Takže výsledkem tady, tady můžeme vlastně podle téhle té rovnice, můžeme tady provést jakési krácení. Tohleto se musí zkrátit s tímhle a dostáváme pouze rho delta vx g. A za vx můžeme dosadit, takže dostáváme minus x krát rho pi d na druhou lomeno 4 g. Tak, působící síla má následující tvar. Jak vidíte, je to tvar zase nějaká konstanta krát x, takže je to minus k krát x, kde k se rovná rho pi d na druhou g lomeno 4. Tak teď vidíme, že jsme vlastně určili, to je to zajímavé na fyzice, my jsme určili jakousi konstantu toho pohybu nebo konstantu, která určuje ten pohyb pomocí rozboru fyziky. Když vám někdo dá pružinu a řekne, konstanta je taková a maková, tak vám vlastně dává do ruky černou skřínku s konstantou k. A tady v tomhle případě jsme vyřešili ten problém, fyzikálně jsme ho rozebrali a pomocí jiných známých měřitelných veličin jsme to k určili. Tak, teďka je tedy potřeba už jenom tuhle tu úlohu dotáhnout podle zadání. A zadání bylo, že máme určit periodu toho pohybu. Takže tady záleží na tom, kdo si pamatuje, jaké vzorce. Já si pamatuju, že m omega na druhou je k. To je vyjádření toho k ze známého pohybu oscilátoru, z jeho kruhové frekvence a hmotnosti. Takže z tohohle toho máme, že omega je odmocněna k lomeno m. Dosadíme za k, takže omega je odmocněna, tady bude pi, d na druhou rho g lomeno 4m. Teď vztah mezi omega a periodou, kterou chceme určit, je, že omega je 2pi lomeno t, z čehož plyne zase, že t je 2pi lomeno omega. A můžeme dosadit za omega tady, takže to je 2pi a převrácená hodnota tady téhleté odmocniny, takže 4m lomeno pi d na druhou rho g. Tady můžeme lecos zkrátit a výsledkem je 4 lomeno d, jo, d můžeme vyndat ven, 4, tady z toho vypadne ven 2, pi zkrátíme, takže tady bude odmocněna pi m lomeno rho g. A to je teda naše hledaná perioda, takže výsledek už jenom zakroužkujeme, teda zakroužkujeme, ohraničíme a tím jsme příklad vyřešili.